Ahoj, vítám vás po dlouhé době na mluveném videu, tentokrát na M96 Railcastu, kde tentokrát budu mluvit pouze vlastně o tom, co se událo za posledních půl roku, kdy jsem naposledy vydal nějaký stream nebo to. Díky premiérám teď mám možnost udělat video z předstihu, aniž bych musel dělat nějaký přímý přenos a pak to třeba sestříhat nějaký ty nesmysly, které jsem kdy vyžblápl, tak vyhodit. A bude to takové zajímavější, bude takové propracovanější a pokud bude zájem, tak to bude i častější. Takže pokud to teda takhle sledujete v premiéře, což bude asi buď ve čtvrtek dneska 25. nebo v pátek, pokud se rozhodnu, jak se rozhodnu, během odpoledne. Natáčím to teďka ve čtvrtek 25. kolem teďka je 14 hodin. Takže pokud teda bude zájem, tak to budu já dál. A chystám se třeba, pokud teda bude zájem, teď se zase opakuju, tak budu dělat třeba nějaké zprávy, nebo to, jak jsem to dělal ve Real Streamu, akorát propracovanější, zkrátka, že tam bude více informací, třeba nějaké ilustrační záběry, bude to prostě tak nějak. Jinak, jestli jste si všimli, tak protože to není stream, tak jsem to teda přejmenoval, už jsem to vlastně avizoval z kraje jara, když jsem naposledy něco vydal. A teďka vlastně budu mluvit o tom, co se dělo za posledních půl roku. Tak, jsou teďka tu v řadě zprávy, takže vlastně to se dělo za posledních půl roku. No nic zvláštního, za poslední půl roku se vlastně nic extra neudálo, to se udává až teďka v posledních měsících, například co se týče změn jízdního řádu. Kdybych chtěl udělat speciální video právě k novému jízdnímu řádu, myslím, že už asi víte, že už se asi budeme opakovat. Takže to, pak co se týče toho, tak to jsou asi víceméně pak hlavně ty zprávy z krajů ohledně soutěže na osobní vlaky v rámci těchto krajů. V Ústeckém kraji například soutěž na 6 linek v Ústeckém kraji vyhrál RegioJet s přímým zadáním od Ústeckého kraje. Teďka informace z Plzně, z Plzeňského kraje, že tam se bude soutěžit Arriva a České dráhy. Pak tam ještě dál dole na jihu Moravy, tam to je přímo České dráhy, v Pardubickém kraji tam je to teďka zajímavé, že bude soutěžit asi mezi Českýma dráhama a Expressem. Kde to dostali na přímo dráhy, tak to by měla být. Jo, Jižní Čechy, tam se to taky bude teďka nějak ještě to bojovat. Na Praze na lince S41, podovem S49, to bude nově patřit Arrivě. Proslula linka S41, po které do letošního srpna jezdili také Žabotlami, takže to už je minulost. A pak ještě tam máme další kraje a ty bychom si představili později, že tam se to zatím, protože blíží se rok 2019, kdy končí ty desetileté smlouvy na. Tak další zpráva by byla asi, co asi většinu lidí teďka zajímá, a to se vlastně dělo za poslední zhruba rok, kvalita mostů, a to nejen těch železničních. Například teďka v Praze na Vltavské byl jeden most uzavřen nad tramvajovou tratí pro silniční vozidla a je tam vstup zakázaný, takže vlastně i tramvaje tam jezdit nemůžou. To tam teďka bude chaos už kvůli tomu, že teďka jak probíhá oprava Negril viaduktu, tak Vltavská je cílem cestujících, kteří cestují vlakem pak směrem na Kladno. Takže tam je to špatný a asi to vypadá, že bude muset být voz zbourán. Pak tady máme Evergreen, což jsou obnova vozového parku Českých drah. Takže to je tam, že asi další vozy z Rakouska mají přijít a zase jezdí na X1 z Pride Ostravy další rakouské ojetiny, tentokrát opět v barvách rakouských drah, takže čekají na přelakování do korporátu. Ejpovický tunel,
To se má teďka příští měsíc otevírat a problematika ohledně tunelu pak směrem nákladní dopravcům, kteří se bouří, protože se má stará trať rušit. A protože jsem něco dočetl ohledně toho, že tam bude omezená kapacita, protože tam z bezpečnostních důvodů bude moc jet pouze jeden vlak v každém směru přes ten tunel, takže vlastně jeden oddíl bude mít 4 km. Takže bude to docela zajímavé, jak to bude padat v praxi. No, tak to tak ve zkratce takové ty zprávy pro poslední půl roku. Později přidám další, takže teďka se podíváme na nějaké další informace, například o tom, co chystám já a co můžete vidět na dalších kanálech. A teďka něco teda o těch kanálech. Asi největší progres za ten půl rok, co jsme se neslyšeli, tak jistě jste mohli postřehnout, měl přejezdový kanál. Vlastně posledně jsem právě dělal stream právě za 10 000 odběratelů, teď už se to blíží k 25 tisícům. A je to tady jednoznačně nejsledovanější kanál, to je také důvod, proč jsem vlastně přestal vydávat ve velkém videa právě i na ten vlakový kanál, že jsem původně myslel, že budu vydávat, ale začal jsem se víc zajímat o ty přejezdy. To je vlastně taky důvod, lidi, kteří mě znají jenom přes ty vlaky, tak začínal jsem na přejezdech, takže přejezdy jsou takové privilegium. A díky zůstající sledovanosti to je vlastně čím dál větší privilegium, takže co tam teda můžete vidět, teďka vydávám vlastně na přejezdovém kanálu video každý den, o víkendu dokonce i dvakrát denně. Takže se vlastně číslo počtu videí dostává až k hranicím kolem 1500, což bych měl atakovat někdy kolem Vánoc. Začal jsem tam dělat další projekty, například ta karta komunita, to vlastně jak jsem zpřístupnil, jak se mi zpřístupnila úderem 10 000 odběratelů. Tak tam dávám právě, funguje to jako taková sociální síť jako Facebook, takže vlastně na Facebooku jsem přestával právě dávat skrz ten přes můj kanál většinu těch přes příspěvků a dávám to právě na YouTube. Kdy to bude tady, to nevím. Snad to bude co nejdřív taky, musím na 10 000 odběratelů, abych měl to i na vlakovém kanálu. Tak, co se týče videí, co tam chystám, tak to bude, že 21. vydám zase ten přejezdový souhrn Československo. 24. vydám vánoční speciál, otázka teďka můžu načíst, že bude to nějaký sovět. Teďka otázka je, zda skončí Otradovice v listopadu nebo neskončí. Tak buď udělám buď Otradovice nebo Louky na Tolší. Louky na Tolší už padly, takže tam je to jasné, že určitě nějaký speciál jde. Pak 26. vydám nový speciál, něco jako ten český přejezdový sestřih, a tentokrát to bude sestřih evropských přejezdů, jelikož jsem byl teďka v Maďarsku, na Slovensku jsem byl i v Rakousku, pak v Německu. Od kolegy mám videa ještě z Řecka, z Finska teďka nově, Holandska, Belgie, takže to tam taky všechno bude. Pak co se týče dalších kanálů, no teďka můžete vidět, že přecházím na nový editor. Spíš se o tom teďka moc nebavím, že asi že vás by vás to nemuselo zajímat, ale řeknu to. Přecházím z Power Directu na aplikaci Filmora a ta bohužel k vaší smůle je placená, takže musel jsem za to dát asi 2000. Takhle to mám aspoň legální, můžu to používat kdekoliv na všech zařízeních. Na tom teďka dělám právě ten Railcast, takže to je takový testík, jestli to teda všechno bude fungovat. Nová grafika, už mám připravenou grafiku i na vlakový sestřihy, ale jsem línej to sestříhat. Nejbližší sestřihy, který mě čekají, tak to jsou ty nočáky z Ostravy Svinova, to už vlastně čeká 2,5 měsíce. Pak tam ještě jsou sestřihy z léta, to jsou Nezamyslice, Hulín, ale ty jsem vlastně natočil z části, myslel jsem, že si tam zajedu, ale počasí už byl proti.
Jo, pak ještě letní sestřih jsem ještě no to se taky ještě se mi moc nechce, ale snad během následujících týdnů na to konečně řada dojde. Co se týče vlastně natáčení, tak teďka jsem skončil, protože jak můžete vidět, mám trošku chrapot. A teď mám trošku i hlad. Teď si pak potom skončím na oběd. Lapseš hotový kanál, tam dávám videa občasně, teďka možná budu zase trošku dávat víc videí, třeba i v větších rychlostech, teď já jsem přidával ty světavy, tak se mi to i docela líbilo, jak to tam cinkalo, jak pokličky v kuchyni. A pak na těch dalších kanálech se uvidí, no. Na Meteo kanálu stále musím nahrát přes z roku 2014 a nechce se mi do toho. Na Trafiku mám videa z léta, na MHDčku tam vlastně mám všechno nahrané. Od her tam nic ani dát nemusím, pokud jo, tak třeba nějaký zapnutí zase nějakého systému, no, uvidím. A co se týče dalších kanálů, které mám, tak to je asi to všechno herní kanál, uvidím, jestli tam budu dělat nějaký sestřih her, třeba z Xboxu, to se ještě rozhodnu. A co dalšího, no? Teď už asi bude prostorem pro vás. Jak můžete si všimli, že během této premiéry, teda pokud to pouštíte teda v době premiéry, tak můžete chatovat se mnou, já vám postupně odpovídám na otázky, které mi kladete, takže tam budu. Takže to nebudu dělat jako, že se mě ptáte a že vám prostě něco s tím odpovídám, takhle to budu pojat do chatu. Aspoň bude víc času na ten chat a vy si můžete. Je to takové interaktivnější. No, tak to je teda k těm kanálům. Jo, ještě jsem si teďka vzpomněl ohledně vlakového kanálu. Budu tam dělat samozřejmě celoroční speciál a silvestrovský speciál. Silvestrovské výjde samozřejmě na 30. prosince. Celoroční, pokud vyjde až začátkem ledna, tak se nic dít nebude. Dělal jsem to taky loni. Takže je to vyřešené. Tak. A asi závěrem, protože tohle je takový ten úvodní stream po ně, ta stream Railcast po nějakých x měsících. Číslování zůstane stejné, bude to buď Railcast nebo Railstream, bude to furt pořád stejné, takže to bude číslo asi 40. Pak tam máme ještě, za tu dobu ještě, co jsem teda posledně streamoval, tak nová kamera ve 4K. Chtěl bych v budoucnu natočit nějaké ty přes do 4K, teda různý výstražníky, takže třeba ve budečka se ještě skočím natočit ve 4K, pokud to teda vyjde. A jestli je to asi všechno, no, je to, myslel jsem, že to bude takových 15 minut, takže uvidím, kdy vyjde další video a jestli bude zájem o tyhle recasty. Budu tam pak samozřejmě, bude to víc propracovanější, to je takový improvizovaný jako z počátku, no, musím se ještě s tím teda naučit. Takže bych to asi uzavřel. Já vám děkuji, že jste se na tento realcast podívali, hlavně jestli jste ho poslouchali, tak protože moc jste toho vidět nemohli teda, protože tady kromě té ikonky jsem vlastně nic extra neukazoval, to ještě tak později. Možná jako bonus bych mohl ukázat nějaký video, které připravuju. A pokud teda se vám to líbilo, tak samozřejmě odebírejte, lajkujte, napište, že chcete další, tak udělám další. A vzhledem k tomu, že teďka oslavujeme 100 let vzniku Československa, tak i naší republice přeji všechno dobré do dalších 100 let. Tímto bych teda se s vámi rozloučil, přeju vám hezký víkend a zase někdy se uslyšíme. Tak se mějte a zatím ahoj.
ahoj a podobně kurva.